Česká televize uvádí francouzský dokumentární cyklus Architektura. Ubytovat rodinu, zajistit jí bezpečí v rodinném domě. Tento sen všech Francouzů realizuje v roce 1954 pro svou ženu a děti Jean Prouvé. Jean Prouvé se narodil v roce 1901. Le Corbusier o tomto inženýru samoukovi, architektovi bez diplomu, řekl, je to přímo prototyp stavitele. Především to ale byl manuálně pracující muž. Vyučil se uměleckým kovářem. Jako vášnivý novátor si brzy založil vlastní dílnu, kde zpracovával plech, vyráběl z něho nábytek a kovové stavební prvky pro avantgardní architekty. Po druhé světové válce se dílna rozšířila na továrnu. Prouvé se skupinou spolupracovníků vymýšlí prototypy prefabrikovaných rodinných domů určených k sériové výrobě. Tyto v továrně zhotovované domy mohou 2 až 3 lidé smontovat za jediný den. Reagují na obrovskou bytovou krizi, kterou země trpí po válce. Bohužel žádný z těchto prototypů si nakonec nikdo nikdy neobjedná. Francie, zvyklá na kámen a beton, shledává tyto opovržlivě nazývané stroje na bydlení příliš experimentální. V roce 1952 investuje do továrny významný průmyslník podnikající ve výrobě hliníku, nového materiálu, který Prouvé používá stále častěji. Investor se však Prouvého brzy zbaví. V roce 1953 požádá Prouvé jednu ze svých dcer, aby tovární dílny v Maxville naposledy vyfotografovala. Fotografie jsou nyní jediné, co mu zůstalo z podniku, který vytvořil a z něhož ho právě vyhnal nový akcionář. Když jsem ztratil Maxeville, ztratil jsem všecko. Zbyly mi jen holé ruce. Byl jsem v šoku. Neměl jsem žádnou finanční rezervu a živil jsem početnou rodinu. Ke všemu jsem právě v té době měl stavět svůj dům. Rodina vlastnila na návrší nad městem pozemek z bývalé vinice. Kvůli silně svažitému terénu bylo to místo považováno za stavebně naprosto nevhodné. Dům stojí na úzké terase upravené v horní části pozemku. Je dostupný pouze pěšky. Mladické pochybení komentuje později Prouvé. Dům postavený na nekvalitním, písečném a nestabilním podloží musí být co nejlehčí, a to nejen pokud jde o materiály, ale také o rozměry, má jediné podlaží. Ale jak poznamená madame Prouvé, kdo by měl chuť ještě chodit po schodech, když se vyšplhá až nahoru? Úzká terasa předpokládá podlouhlý půdorys domu. Zadní část se opírá o svah, zatímco přední se široce otevírá do jižní městské krajiny.
Stavební plán je minimálním programem rodinného domu. Ložnice pro děti a rodiče, koupelna, velký obývací pokoj a to, čemu říká průvé technické místnosti, kuchyně a prádelna. Půdorys je striktně lineární. Ložnice, koupelna, obývací pokoj a kuchyně jsou položené prostě vedle sebe. Okna jsou umístěna na přední straně domu s výjimkou tohoto menšího otvoru, proraženého v ose jediné chodby. Ta mezi sebou spojuje všechny místnosti domu. Chodbu po celé její délce lemují skříně ve zdi. Celkem 27 metrů úložných prostorů. To je pro početnou rodinu naprosto nezbytné, zdůrazňuje Pruvé pokaždé, když dům někomu ukazuje. Ovšem uvnitř těchto skříní se skrývá sama kostra domu. Jakmile jsou ukončeny zemní práce a úprava terénu, dům samotný je smontován během několika víkendů, jak se sluší na dům nesoucí značku Pruvé. Podílí se na tom celá rodina a hrstka věrných přátel a dělníků. Nicméně ztráta továrny nutí Pruvého, aby upustil od původně plánované konstrukce. Musí improvizovat, vystačit si s tím, co má po ruce. Kovové trámky, spočívající přímo na zemi v dvoumetrových vzdálenostech, tvoří výstuž podlahy. Na koncích trámků jsou na straně svahu přišroubované plechové úhelníky. Vyrobil je místní zámečník. Trámky a úhelníky tvoří kostru domu. Trámky jsou zalité betonovou výplní, v níž je zapuštěno podlahové topení. Dvě kamenné zdi na každém konci celek stabilizují. Vzadu uzavírá dům jednoduchá dřevěná přepážka, připevněná ke kovovým úhelníkům. Slouží současně k oddělení skříní ve zdi. Posledním zděným prvkem je cihlový sanitární blok. Celé průčelí tvoří výhradně prefabrikované díly. Pruvé je vyvinul pro své další projekty. Podařilo se mu je zachránit ze skladů své bývalé továrny. Postavil jsem svůj dům ze zbytků, říká, například z těchto fasádních panelů. Původně jsou určené pro nouzové domy uprchlíků z oblastí zničených druhou světovou válkou. Panely vybavené svisle posuvnými okny a vestavěnými kovovými žaluziemi jsou metr široké. Metr je základním modulem ve všech domech, které Pruvé navrhl. 30-centimetrový modul, který určovali tehdejší předpisy, totiž považuje za scestný. Metr je praktičtější a snáze se s ním počítá. 9 panelů, 9 metrů, přišroubovaných jeden vedle druhého na kovový rám, tvoří fasádu pokojů, rozdělených uvnitř pouze dřevěnými přepážkami. Takhle je dosaženo maximální úspory místa. Pro dětské pokoje jsou určeny 2 panely. Pokoj je široký 2 a dlouhý 3 metry. Nezbytný prostor, postačující podle Pruvého k tomu, aby se tam vešla postel, stůl, židle a knihovna. Nic víc žák nepotřebuje. Stejně spartánsky úsporný je i pokoj rodičů. 3 fasádové panely, 3 metry. Pokoj o rozloze 9 metrů čtverečních. Striktní minimum, vysvětlitelné omezenou rozlohou pozemku.
Vestavěné kovové žaluzie pokojové dveře se zaoblenými rohy a vyvýšeným prahem. Někteří v těchto prvcích viděli styl železničních vagónů nebo lodních kabin. Nic však není průvému vzdálenější. Rohy jsou zaoblené proto, že přesný kruhový výřez umožňuje snadnou výrobu dveří a jejich rámu během jediné operace a z jediného kusu dřeva. Jediným hlediskem je tu úspora práce a materiálu. Vše, co jsem prováděl, vyplynulo vždy z myšlenky okamžitě nabývající konkrétní stavitelské podoby. Nikdy mě nenapadaly vize nebo formy. Nemám žádný styl. Nevytvářel jsem formy. Stavěl jsem a pak to mělo formu. Ze všech architektových nápadů je nejslavnější panel s lodními okénky. Je to novátorský prvek, technicky sofistikovanější než dřevěný panel a díky hliníku mimořádně účinný, pokud jde o izolační vlastnosti. Průvého použil obdobně u prototypu tropického domu jako u pozoruhodné polední přímky pařížské observatoře. V Nancy se tyto panely objevují na cihlovém bloku koupelny a tvoří vstupní dvoukřídlé dveře. Jsou koncipovány na principu téhož metrového modulu. Jde o sendvičové panely. Uvnitř je dřevěná konstrukce vyplněná izolační hmotou. Na povrchu pak jemně vroubkovaný hliníkový povlak. Časem získává patinu, aniž by podléhal korozi. Průvé, jehož fascinovali automobily, letadla a rakety, vždycky toužil stavět stejně krásné a racionální domy jako tyto špičkové průmyslové výtvory. Forma zde vychází z technické reflexe. Vzhledem k tomu, že kulatý výřez umožňuje přesnější zasazení než pravouhlý výřez, rozhodl se Průvé dát těmto otvorům tvar lodních okének. Avšak to, jak tato okénka pokaždé jinak rozkládají a opětně skládají krajinu, stačí k tomu, aby se dům rázem ocitl v jiné dimenzi. V lineárním systému domu představuje obývací pokoj výjimku. Na rozdíl od klášterní disciplíny ložnic je obývací pokoj vesnickou návsí, jak se vyjádřil Průvé, prostorným objemem. Může se tam sejít celá rodina a přijímat přátele a návštěvy. Pocit prostornosti umocňuje velká prosklená stěna. Vzbuzuje dojem, že se člověk nachází přímo v zahradě. Přidá se k tomu rytmus skleněných panelů, zasazených do hliníkových vzpěr. Metrový modul je zde vystřídán mezerami v šířce 1,60 m mezi jednotlivými vzpěrami. Skleněná stěna odpovídá měřítku průmyslových budov nebo kolektivních zařízení, pro něž byla původně určena. Obdobné průmyslové měřítko charakterizuje velké ocelové a skleněné dveře obývacího pokoje. Dveře velikosti zdi, díky nimž se obývací pokoj může zcela otevřít směrem ven jako ateliér.
Obývací pokoj je výjimečné místo, jakási vsuvka. Pruvé ji uzavírá prostou dřevěnou stěnou, která ho odděluje od kuchyně. Znovu se vrací k metrovému modulu a volně kombinuje panel s lodními okénky, protože se jedná o technickou místnost s panelem se žaluziemi. Umožňuje větrání a výhled do zahrady. Je to dům poskládaný z různých kusů, proto působí tak nestejnorodým dojmem. To ale nevadí. Vypadá trochu jako dílo nějakého kutila. Ale všechny prvky do sebe zapadly bez problému, protože byly součástí ucelené produkce. Jen jsem v nich dokázal vytvořit variace, podobně jako Bach skládal variace na určitá témata. Od 20. let navrhoval Pruvé nepřetržitě nábytek určený k sériové výrobě. Židle, křesla a stoly vycházely ze stejného principu jednoduchosti a úspornosti. Podle něj neexistuje žádný rozdíl mezi stavbou nábytku a stavbou domu. Konstrukce tohoto stolu, nazývaného kompasový, spočívá na stejném principu jako traverzový dům. Ten Pruvé navrhl po válce pro uprchlíky a traverza z prohýbaného plechu v něm podpírá jediný hřebenový nosník. Je to dům bez kostry. Čtyři dělníci ho dokážou smontovat během jediného dne, aniž by k tomu potřebovali lešení. Jeden z těchto domů, v němž si Pruvé zařídil kancelář v Maxevilské továrně, byl v 60. letech demontován a znovu postaven pod návrším v Nancy, kde stojí architektův dům. Nicméně v době, kdy se chystá postavit rodinný dům, se Pruvého myšlenky obracejí už jiným směrem. V roce 1952 vyvíjí střechu pro provozovny velké tiskárny v Tour. Tvoří ji hliníkové monobloky, vyráběné v Maxevilské továrně. Pruvé zamýšlí použít hliníkové skořápky a připevnit je na domy. Princip spočívá v tom, že zadní část skořápky se vyzdvihne fasádou. Pruvé zpracovává nejrůznější varianty a počítá s tím, že konstrukci skořápky použije pro svůj dům, jehož první makety pocházejí z doby, kdy ještě vlastnil továrnu. Když o ní ale přišel, nebylo to už možné. Musel vymyslet jiné řešení, aby se vyrovnal s nedostatkem prostředků. Spása přichází s novým výrobkem. Právě se objevil na trhu. Jsou to velké dřevěné slepované panely, vytvářející současně pružný i tuhý celek. Panely mají v průměru přesně 1 metr, což se dobře hodí, a některé jsou dlouhé až 13 metrů. Právě s použitím tohoto materiálu, který se běžně používá na stavbu obilných sil, zimprovizuje Pruvé střechu svého domu. V nejužší části domu, nad ložnicemi a koupelnou, spočívají dřevěné panely na kostře zadní části stavby a na prvcích přední fasády. Nad obývacím pokojem jsou 13-metrové panely v polovině zavěšeny na prostřední traverze a vpředu je zdvihá skleněná fasáda. Velký plechový trám, jehož původ nikdo přesně nezná a který hraje úlohu prostřední traverzy, umožní Pruvému využít pružnosti dřeva a dodat mu zvláštní pohyb, který ještě více otevírá dům směrem do exteriéru. Tuhle křivku nikdo nenakreslil, vyplynula z pozorování. Protože když se s panelem nemanipuluje, nikdo by nevěřil, že dřevo může být tak pružné. To jsou věci, které vás nenapadnou před rýsovacím prknem. Nic není víc deprimující než rýsovací prkno, list papíru, před kterým se snažíte představit si stavbu, kterou kreslíte. Potom nákres roztrháte, zničíte a začínáte znovu. Na staveništi se netrhá, neničí, tam se jen staví.
Pruvé potřeboval staveniště, neustálé přebíhání mezi úvahami a praxí. Když stavěl narychlo onoho léta roku 1954 svůj vlastní dům, nacházel v malém měřítku to, co právě v podobě své továrny ztratil. Možnost improvizovat, v kontaktu s realitou, snít o architektuře bydlení, aby byla současně jímavá, poctivá, prostá a pohádková. Bohužel v bytové krizi poválečných let nebylo pro improvizaci a snění místo. Před Pruvého lehkým a dynamickým domem dostala přednost jiná vize, industrializace bydlení, sídliště, řešení těžkopádné, banální a nákladné. Mělo však velkou výhodu, že dokázalo rychle reagovat na obrovskou poptávku. Je ironií osudu, že jedno z nejimpozantnějších sídlišť vyrostlo v Nancy právě nad malým domem Jeana Pruvého. Bez továrny, ale současně i zbaven starostí šéfa podniku, bude Jean Pruvé svobodněji bojovat za to, aby, jak říkal, obrátil architekturu na líc. Jeho výtvory a také přednášky na Vysoké škole umělecko-průmyslové poznamenají celé generace architektů. Tu, se kterou pracoval, stejně jako generace následující. Jsem dělník. Vždycky jsem se věnoval svému řemeslu a s vynaložením veškeré vůle stavěl s nejmodernějšími prostředky, které byly ve své době k dispozici. Nic jiného mě nezajímalo. Každá epocha má svou dobu něčím poznamenat. Mně se ale zdá, že v současné době se, až na výjimky, v oboru architektury nic takového neděje. A to, že jde jen o výjimky, mi přijde skličující. Vše, co se vyrábí pro masy, je nevzhledné, ošklivé, vylhané, prostě podvod. Bohužel je to tak. Zdálo se mi závažné, že se ani neví, z čeho je to vlastně udělané. Brát všechno, cokoliv, jen aby se to podobalo něčemu známému. To je jenom obhajoba formalismu. A pro mě formalismus znamená negaci architektury. Připravili Petr Zvoníček, Helena Pešková, Martin Paleček, Pavel Rýmský, Vilém Udatný, Petr Lenděl, Blanka Čejková, Zuzka.